Vážené dámy a pánové, vítám vás naživo na svém YouTubeovém a Facebookovém profilu s dnešními aktualitami přeji vám krásný den. Hnutí SPD podalo minulý týden správní žalobu na nová vládní koronavirová opatření ve školách. Z jednoho milionu testovaných žáků bylo pouze 111 pozitivních na COVID. Slyšíte dobře. Vláda dělá plošná opatření, když z jednoho milionu testovaných žáků bylo pouze 111 pozitivních. Na, na, SPD na těch opatřeních vadí jejich opakovaná nedostatečná zdůvodnění, navíc jsou diskriminační a tím i protizákonná. Proto jsme podali správní žalobu s podrobným odůvodněním a navrhujeme opatření s okamžitou platností zrušit. Opatření vlády ve školách jsou podle nás zcela zbytečná a nesmyslná. Při, při začátku školního roku se žáci museli preventivně otestovat a po prvním testování zaslalo výsledky 86 škol. Přičemž z jednoho milionu žáků bylo pouze 111 žáků s pozitivním výsledkem. Ostatní byly bez jakýchkoliv příznaků. Odmítáme také tvrzení ministra zdravotnictví Adama Vojtěcha za hnutí Ano že testy jsou zdarma. Je to lež, nic není zdarma a testy jsou placeny zdravotními pojišťovnami. Jenom toto testování stálo dalších 50 milionů korun z kapes daňových poplatníků. Tyto peníze se vyhodily jenom za to, aby se zjistilo, že mezi dětmi po prážnách a dovolených žádný koronavirus nekoluje. Hnutí SPD požaduje návrat dětí do škol bez podmínek. A pojďme k druhému tématu ústavní soud podpořil nepřizpůsobivé a biznis s chudobou. Hnutí SPD chrání slušné lidi a odmítá zvýhodňování nepřizpůsobivých. Ústavní soud minulý týden vyhověl návrhu skupiny 17 senátorů z ČSSD, KDU, ČSL a Pirátů a zrušil část zákona o hmotné nouzi, která umožňovala v obcích zřizovat tzv. bezdoplatkové zóny. Nález vstoupí v platnost dnem vyhlášení ve sbírce zákonů. Podle Ústavního soudu jsou bezdoplatkové zóny, kterých je v České republice více než 100, nesystémovou reakcí na problém sociálního vyloučení. Nerozlišovali prý mezi původci a oběťmi negativních jevů. Desítky měst v Česku přitom vidí v bezdoplatkových zónách jednu z mála možností, jak se bránit přílivu lidí, kteří žijí ze sociálních dávek a často bydlí v nájemním bydlení, kde výše nájemného neodpovídá kvalitě bytu a peníze z doplatku končí u majitelů bytu či ubytoven. Jedná se tak o další podporu biznisu s chudobou tentokrát v režii ústavního soudu. Slušní lidé měli doposud naději, že se situace v jejich okolí časem zlepší. Tato naděje tak tímto zasla. Poctiví a pracující občané tak budou muset i nadále denně snášet chování nepřizpůsobivých a města a obce budou v této věci zcela bezbraná. Hnutí SPD dlouhodobě prosazuje novelu zákona, která by ukončila zneužívání sociálních dávek takzvanými nepřizpůsobivými. Tato novela byla několikrát na programu jednání Sněmovny, ale Piráti a Stan, tato koalice, její projednávání opakovaně obstruují a tím pádem podporují nepřizpůsobivé. Pro hnutí SPD je slušný a pracující občan na prvním místě. A pojďme k třetímu tématu. Jenom za letošní srpen překročilo hranice mezi Běloruskem a Polskem 3200 nelegálních migrantů. A z Afganistánu chce emigrovat půl milionu lidí. Nutí SPD vyzývá vládu, aby chránila hranice před, před imigranty. Polsko vyhlásilo minulý týden na jeden měsíc nouzový stav ve 183 obcích sousedících s hranicemi Běloruska. Je to reakce na důsledky migrace, kde se jedná, o meziměsíční nárůst ve stovkách procent. Jenom za letošní srpen překročilo hranice mezi Běloruskem a Polskem 3200 nelegálních migrantů z pravidla z Afghánistánu. Litva a Lotyšsko v této souvislosti již uzavřela své hranice s Běloruskem osnatým drátem. Je to důsledek skutečnosti, že Evropská unie nemá v této věci společný postoj a ochrana vnější hranic Schengenu ze strany států EU dlouhodobě nefunguje. Po politickém debaklu a zběsilém úprku vojsk USA a NATO z Afghánistánu, kde moc ve státě přebírá radikální islamistické hnutí Taliban, je tak předpoklad další hrozící migrační vlny do státu Evropy a tedy i do České republiky. Organizace Spojených národů OSN odhaduje, že Afghánistán chce do konce roku opustit půl milionu lidí. Hnutí SPD proto vyzývá vládu, aby ochranou vlastních hranic zajistila bezpečnost našich občanů. Je potřeba posílit ochranu našich státních hranic. Mimochodem, už to udělalo Rakousko i Maďarsko. Babišova vláda hnutí ANO, ČSSD a s podporou KSČM ale stále je váha. Přitom my opakovaně vládu vyzýváme, bohužel jsme v opozici. Přitom jsou tady už každý týden, jsou tady zadržováni nelegální migranti na našem území a ten počet stoupá. Já nevím, proč vláda nic nedělá proč Andrej Babiš nic nedělá. Ministr Hamáček, předseda ČSSD, nic s nedělá. Tak za měsíců volby a my prostě SPD chceme, chceme posílit bezpečnost občanů České republiky. Tvrzení premiéra Andreje Babiše, že do České republiky nepustí ani jednoho migranta, se ukázalo jako lživé, protože již dovezlo z Afghánistánu 170 islámských migrantů, tzv. tlumočníků a jejich spolupracovníků. A na cestě jsou další. Andrej Babi říká něco jiného občanům České republiky a něco jiného říká Bruselu. Europoslankyně za ano dokonce hlasovali pro zajištění bezpečných a legálních cest pro přistěhovalce, uprchlíky a žadatele o azyl, který, kteří chtějí vstoupit do Evropské unie. Pro toto usnesení hlasovali europoslankyně ano Dita Charanzová a Martina Dlabajová. Hnutí SPD dlouhodobě odmítá imigrační kvóty a říkáme jasně, nulová tolerance ilegální imigrace. Česká republika na prvním místě. Říkáme jasně, nemigraci a ne islámu v České republice. A poslední bod. Jak mnozí z vás víte, a na mém facebooku už to video má téměř 300 tisíc přehrání, tak romský předák z Libereckého kraje vyzýval. K napadení a likvidaci mojí osoby, protože SPD chce odebírat sociální dávky nepřizpůsobivým. A tento romský předák spolu s dalšími romskými předáky vyzval v tomto videu k volbě pirátů, protože ty chtějí ty dávky nepřizpůsobivým zachovat. Policie mě minulý týden informovala, že začala vyšetřovat případ podezření ze spáchání trestného činu a v tomto smyslu mě upozornila na toto video. Tato vyhra, v této nahrávce v podstatě ti romští předáci z Libereckého kraje, které již policie stotožnila, tak říkají, že budou bojovat proti Okamurovi. Na Češ se kolem stolu začaly ozývat výkřiky do boje. A předsedající pokračuje a říká, akce do boje, nože, budeme ho bodat. A vzal si nůž a za potlesku ostatních výmluvně předvedl, jak má takové bodání do mě vypadat. A dodává, že jedna strana je k ním nakloněná, a to jsou piráti, říká, protože jim chtějí zachovat dávky pro nepřizpůsobivé. Takže e, jsem rád a děkuju kolegům z SPD, že mi vyjádřili v tomto plnou podporu, až za mnou stojí, protože pro nás je zcela nepřijatelné, aby romští předáci po, po, pobízeli k násilí ostatní romské, romské spoluobčany. Toto musí skončit, protože výzvy k ubodání někoho a k fyzické likvidaci kohokoliv do naší společnosti nepatří. Slušný a pracující občan je pro SPD na prvním místě. A chtěl bych tomu dodat, že přestože je mi vyhrožováno ubodáním a už to vyšetřuje policie, tak já samozřejmě z našeho politického programu neustoupím. Neustoupím z toho, my, já prostě nepokleknu, já prostě budu nadále držet slovo a budu pevně prosazovat náš program. Protože není možné, aby jsme my všichni z našich daní platili půl miliardy ročně, je to půl miliardy ročně, na vyplácení sociální dávek nepřizpůsobivým, který je zneužívají. Sociální dávky mají být pro ty, kteří si je oprávně zaslouží, jsou to třeba naši invalidní spoluobčané, kteří si nemůžou sami, sami, pomoci, tak mají nějakou podporu od státu. Mají to být lidi, kteří se, kteří se, docitli, kteří se ocitli, slušní lidé, kteří se ocitli momentální nouzi a aktivně si hledají třeba práci. Mají to být lidé, kteří jsou skutečně potřební. Často jsou to třeba i staří lidé, seniori, kterým třeba umřel partner a samozřejmě z jednoho důchodu nemůžou vyžít, tak, tak tady je zcela na místě abychom je podporovali. Ale SPD odmítá podporovat lidi, takzvané nepřizpůsobivé, to znamená, to jsou lidi, kteří jsou práce schopní, dlouhodobě nepracují, dlouhodobě si ani nehledají práci a jejich životním programem je být na sociálních dávkách. To opravdu odmítáme. Takže prosím vás o podporu, prosím vás o podporu ve volbách, protože samozřejmě přes, ty, přes tyto šílené výhrušky, samozřejmě to, co mě drží a v tom prosazování našeho politického programu jsou právě vaše hlasy a vaše podpora u voleb, protože jenom u voleb poznáme, kolik nás podporuje občanů a kolik občanů se si přeje, abychom realizovali ten náš politický program. Takže to je celá klíčové za měsícou volby, tak vás prosím o podporu, jestli také souhlasíte s naším programem a jestli chcete, abychom za něj bojovali dále. Takže přeju vám hezký týden, přeju vám, uh, přeju vám ať se máte hezky, doufám, že vydrží počasí. Jinak děkuji tisícům z vás, s, kterým jsem se potkal na uplynulých jarmarcích, českých jarmarcích SPD. Už jsme absolvovali šest měst z Jarmarky, Ostrava, Brno, Olomouc, Zlín, Pardubice, Hradec, Králové. Teď se na vás těším v neděli v Českých Budějovicích, v pondělí v Liberci za týden, takže se moc na vás těším. A začíná taky jezdit kamion SPD, kamion SPD. Včera jel už první kamion SPDák, bylo to hezké setkání s lidmi v Benešově a chystají se další kamiony SPD, které budou mít za kamion SPD, respektive jeden. Kamion SPD bude mít zastávku, tu příští zastávku bude mít v Českých Budějovicích, další zastávka je v Jindřichově Hradci a postupně budeme zveřejňovat tady na mém facebookovém profilu termíny zastávek kamionu SPD, kde se můžete potkat, jak s našimi kandidáty, je tam zajištěno občerstvení a tak dále a tak dále, bude hrát i hymna SPD, takže bude to zase příjemně strávená chvilka v rámci SPD a můžete se i seznámit s naším programem, jsou tam dispozici naše noviny a tak dále a tak dále. Takže mějte se hezky, ať se daří a přeju Uh, ať prostě se všechno povede a ať se máme lépe